Takže, dobrý den, já jsem nový youtuber Jura a mám příjmení Chlumecký, ale jmenuji se na YouTube Dago a teďka vám chci představit tuhle hru. Já už ji hraju dost dlouho, takže nevím jak vy, ale můžeme začít. Zmáčkneme tohle a počkáme, vám se nám to načte. Tak, už to za chvíli bude. A tak, už to za chvíli bude, za chvilku, jo, už to je. Takže tady si napíšeme své jméno. Tak. A tady. Tak chvilku počkáme. Já si pro něco dojdu. Tak, já jsem si vzal úkolníček, já jsem si to už napsal a mám to tam někde, to musím najít. Tak, někde to bude, kde to je, jak se to tady měl, někde tady, tak to prohlídnem. Než to najdem. Tak to asi bude trvat, nevím kolik hodin. Tak to teď musím najít. Takže už to máme konečně. Takže mi to teďka píšem, už předposlední třetí. Teďka předposlední. A teďka dáme poslední řádek, takže tak. Napíšem tady to samý. A teďka tohle, jo, takhle a takhle. Tak počkat, ocelý vymažem. Tak už to máme, takže tady dáme to a můžeme jít hrát. Takže to máme, tak už se načítá to. Si podávejte ručičky, jo. Si podávejte. Tak. Tak dáme tohle. No, každopádně, já
tohle je jiný počítač, já to mám na svém počítači, takže tady se to objeví jinak, takže já tady mám to a tohle a my můžeme začít něco dělat, takže tady nějaký, tak tady ještě dáme tohle, se koukneme, jo. A tady to hádáme si, kupíme si toto, ok, toto, ok. A máme 40, jasně. A my každopádně budeme mít tuhle. Si zlepčíme. Tak. A ještě tak. Máme ji a ještě si jdeme koupit nějaký vozidlo, třeba tohle. A koupíme si ho, jo. A takhle si ho ještě. Tak. Dobrý. Ještě tady to. Takhle. Máme to a ještě tady to a tady si ještě koupíme něco. Třeba ukážeme si modrou, třeba ne, tak zkusíme žlutou nebo oranžovou, no taky ne, tak my si dáme tudle a můžeme jít do boje. Tak tady se nám to zase načte, vidíte to je samý načítání. Tady můžeme takhle k ním a můžeme se začlenit do jejich party a budeme proti nepřátelům. Takže zatím se nám daří. Jo. Tak. Vyhrajeme. Takže dostaneme toto, tak a můžeme hrát. Takže ukradli nám vlajku, takže my pro ně musíme dojet. Tady si skočíme takhle. Tamhle je jeden slide. My tady ukradneme taky vlajku, tak už se nám to daří. Tak, můžeme jít. Kano zabijem, uhni, bulldogů a ty taky mě střílej, prosím tě. Tak, jedeme, tady takhle zatočíme, ježiš, tak vám to se neskončilo, tak musíme jít na jiný, budeme sem. A už určitě máme koupený, že jo? To je jasný, máme to koupený. Co se nám tady objevilo? Tady dáme šípku zpět. Tak. Zase nám to bude načítat. To je hrůza úplná. My se jdeme k němu přičlenit zase další rodinky. A za chvíli asi skončíme s tímto videem, ale my ještě jdeme hrát. Si to ještě zkusíme. Tak jedeme.
zase tam kradli vlajku, ale zase už ji vrátili. To je podivné k naší rodině. Takže jedeme. Jdeme taky ukrást vlajku. Tak on každopádně mě zabil a my se spawneme znova. Takže vidíte, jaký je to rozdíl. S těma tankama online a s těmahle tankama nějakýma. No, zase. Hele, on dostal, co dostal? Jedno Včko, nebo co? Nebo Včko jedno a přesto oblouček. Nebo 3 Bčka. No, nic. Spíš jdeme bojovat, než tady nějak hovořit. Tady také vezmeme vlajku. Dostali jsme hodně teda. Dost hodně. Tady toho zabijem. I taky za chvíli dostanem jedno Včko. Nic se dá dělat. Jo! Takže tady takhle si vezmeme lepší střílení, tak. A můžeme jít bojovat. Hej, nestřílíte do sebe, kluci. Hele, to máme už jedno Včko. To můžu poznat, že už má jednu zbraň a my tady musíme vybouchnout, že jo. Kde to máme si najít, když to je na jiném počítači? Takhle, jo. Tak, my za chvíli vybouchneme. Tak 3, 2, 1, to už vidíte, že jo. Už jsme vybouchli, to je krása. Já tady zabijám. Pojď. Aha. Pojď, kámo, pojď. Tak. Ano, už jsme taky ukradli vlajku. Tady je taky jeden. Pan Štajbl. To je v pohádce Hurvínek. My jdeme. Dostali jsme první. To se dostane vždycky, protože to vám bude dávat hodně vždycky ze začátku. No, my jsme taky umřeli, protože jsme měli málo životů. Když jste hodní, tak máte tady nahoře modrý životy a dole to je střílení. Jakože takhle odbíjíte a ono se vám to odbíjí, vidíte? Takže, no, tohle nemá rány, ale spíš to, nějaký střílení, nebo já nevím, plameny a tady se nám zase něco objevilo. Jo, tak, a to, tady ukradneme vlajku, jakoby nic a jdeme pro další. Tak, jdeme, pojď, jdeme. Tak, tady dáme vlajku a skončíme. Tak a já se s vámi loučím a uvidíme se příště. Ahoj.